Jednou za rok tady máme Vánoce, tak jsem si řekl, že za sebe jednou aspoň hodím takovouhle kravinu, aby se neřeklo, že pro ty videa pro vás nic nedělám. A když jsem se s tímhletím ukázal před makinou, tak jediný, co mi řekla, že vypadám jako trotl, takže úžasný. Hej, doufám, že aspoň vy to oceníte. Vidíte u novýho videjka, dneska tady máme úplně speciální videjko, protože dneska, jo, je tady takový speciální vánoční díl. Dneska tady máme Vánoce a tak jsem si říkal, že proč sakra neudělat nějaký speciálnější vánoční videjko. Můžete si všimnout, že sedím momentálně u mýho kompu, protože jsem si říkal, že to bude takový celkem jako zajímavý zase zmínit jakoby nějak prostředí, že bych možná mohl zkusit natáčet sem tam nějaký videjka i takhle. Takže mi když tak lidi napište do komentářů, jak by se vám líbilo v podstatě takovýhle prostředí na nějaký další videjka. No lidi, co tady máme dneska? Dneska máme tady, jak jsem říkal, Vánoce, dal jsem si na sebe krásnou santovskou čepici a podíváme se lidi dneska společně na ty nejvíc divný tradice a zvyklosti, které se dějou po celém světě na Vánoce. Protože já jsem se tak jako z legrace koukal po nějakých jako divných zvyklostech a týká se to, co jsem jako našel, já jsem jako fakt čuměl, říkal jsem si jako... Kdo by toto dobrovolně dělal? Bez legrace, až jako ty zvyklosti uvidíte, nebo nějaký ty tradice, tak jako si fakt jako budete možná ťukat na hlavu a možná si i dokonce budete říkat, že nějaký to lití olova není zas tak hrozný. Nebo rozkrojení jablka, že jo, jak se děláš, to rozkrojíte a máte tam jako tu hvězdičku, já už nevím, jak ono se to dělá, ale vím, že jsem to dělal jako malej. Tak či tak, pokud by se vám toto videjko lidi líbilo, tak budu moc rád, když hodíte like. Mrkněte se ještě tak ke mně dolů do popisku videjka na merch, protože teďko tam máme úplně z brusu nový zimní čepy, který jsou fakt úplně peckový. Mně se mega líbí, že já mám v podstatě jako fakt jako bordo a tady mám prostě název Vendaly a Makina má prostě klasicky jako tmavě modrou smakoušek. Prostě super je to. Odkaz najdeš dole v popisku videjka, ale my už se jdem teda konečně vrhnout na to videjko. Začneme něčím takovým trošičku jako jednodušším, co jsem si říkal fakt jako, že to je opravdu dost divný. A to tím, že lidi, věřili byste tomu, že v Estonsku věří na vánoční saunový skřítky? Věří totiž na to, že skřítci normálně chodí do sauny o Vánocích, aby prožili vánoční svátky v teple. WTF? Jako nevím, za prvý jako věřit na vánoční skřítky, to už mi přijde jakový jako jo, hele, prostě je to pro děti, ok, ale věřit tomu, že jsou úplně nahý v sauně a že tam prostě jsou... Proč? No dobře, tímhle tím jako v podstatě jenom jako začínáme, ale to, co vám řeknu teďko, tak to už je fakt dost divný. Protože jsem se dočetl, že v Grónsku dávají na štědrý večer docela dost divný jídlo. To jídlo se jmenuje kiviak a je to v podstatě tulení kůže, která je napěchovaná nějakýma ptákama. Zároveň teda oni říkají, že to je teda pochoutka, ale prej tahle ta pochoutka se připravuje několik měsíců ještě před Vánocema, aby se to prostě pořádně uleželo. A já si jenom říkám, že doha je, kámo, já bych si opravdu nikdy v životě nedal tulení kůži napěchovanou nějakýma mrtvýma ptákama, vtf, proč? Fakt, kámo, já jsem tak strašně moc rád za kuřecí řízek s bramborovým salátem, to je taková lahůdka, ty kráso, a prostě někdo by tady bude říkat, že si mám dát tulení kůži, fuj. U třetí tradice se vás lidi musím nejdřív na něco zeptat, chodíte na mše? Mám na mysli na půlnoční mši, jo, jak se většinou říká, že o půlnoci se jde do kostela, jo, jako já jsem tam teda nikdy v životě nebyl o půlnoci, já nevím, jsem si říkal vždycky, že hej, prostě po půlnoci opravdu se mi už fakt nikam jako nechce. Zvlášť většinou ještě na Vánoce bývá docela dost velká kosa, jo, takže opravdu fakt sorry, ale ne, nechtělo se mi nikdy. No jo, ale ve Venezuele to trošku pojali jako nějak jinak. Asi aby se jako na tu mši dostali nějak rychlejc, tak normálně oni na tu mši dorážejí na kolečkových bruslích. A ještě k tomu zároveň odpalujou ohňostroj a řvou, že Ježíš se narodil. Kámo, já jsem docela dost možná rád za to, že ohňostroj je u nás jenom fakt jako na Silvestra. A fakt ty chudáci, ty psy, to je strašný, nebo ty zvířata celkově. No ale celkově, koho sakra napadne jezdit na vánoční mši prostě na kolečkových bruslích, já nevím, jako zvlášť teda pokud teda jako u nás by se to teda dělalo, tak u nás nechci nic říkat, ale když by tady bylo náledí, tak by se si rozbili držku. A že se mi tohle ten rok už podařilo rozbít si držku, Zrovna když jsem teďko nedávno šel s merčem na poštu, tak když jsem vycházel z pošty, tak jsem hodil pěknou hubu, když jsem tam vycházel, tak jenom jsem sešel schody a najednou se mi to pořádně sklouzlo a ještě doposavat teďko vím, že mám jednu pořádnou modřinu na holení, no takže paráda. Další celkem docela dost bizarní tradice, protože má to moc jako tradice tam není, protože většina z Japonců nejsou křesťani, tak ano, jak už jsem se prořek, je v Japonsku. A to z toho důvodu, že
v Japonsku se nepodává žádný speciální jídlo na štědrý večer, protože oni ho tam ani nějak jako prostě neslavějí, že jo. No jo, ale prostě tak toho využil KFCčko a jednou udělali takovou krásnou reklamu, kde bylo řečeno, že na Vánoce jedině z KFC. No a od té doby, nevím prostě jako jak se to sakra mohlo uchytit, ale tak od té doby na Vánoce všichni Japonci povinně prostě jdou do KFCčka, aby si šli koupit svůj pořádnej obří kyblík smaženýho kuřete, protože to je prostě tradice. Jako kámo, bez legrace, já bych celkem možná i tuhle tu tradici bral u nás. My s Makinou bychom si prostě zašli na kurito, my zrovna tady jako nějak ty kyblíky nemusíme, ale Makina by si zašla na kurito, já bych si zašel na bajtíky a úplně easy peasy, kámo. Hej, ale toto bychom mohli zavést já i Makina jako prostě post štědrovečerní večeři. V podstatě jako, že bychom šli jako 25. ráno, třeba jako šli na oběd hezky do KFCčka, to bych možná mohl zařídit. Máme tady pátou tradici a ta pátá tradice je, kámo, extrémně divná. Totiž ve Španělsku mají docela dost takovou fakt jako podivnou tradici, že děti dostanou polínko, který má 4 nohy. Prostě fakt si představte poleno, se kterým se dá normálně někde prostě zatopit, tak mu prostě přidejte 4 nějaký větívky, aby mohlo krásně stát. A dejte tomu nějaký ještě obličej dopředu, aby to tam jako nějaké hezky bylo namalovaný, že to má prostě ksichtík a vypadá to jak malinkatý prasátko. Zároveň tomu dáte ještě prý nějakou červenou čepici, něco podobného, co mám já. No a děti tohleto dostanou 8. prosince a musí se do konce Vánoc o to starat, aby to prostě jako fakt jako bylo hezký, jako malinkatý zvířátko u nich doma. Prostě to musí přikrývat, aby mu to nebylo zima, dávat mu to najíst, což je fakt divný. No ale co je ještě nejvíc divnější, tak je, že na štědrý večer oni to prase nebo to poleno vezmou a začnou do něj flákat nějakým proutím a ještě k tomu mu začnou nadávat. By the way, ty nadávky jsou v koledách, což je ještě víc divný. No a dokovat tady tohleto poleno ze sebe nevyndá nějaký dárky nebo nějaký sladkosti, tak prostě do té doby to dělají. A já si pak, kámo, říkám, jak to sakra z toho polena má vylézt, kámo, jako já pak, kámo, nechápu. No a pokud teda se takhle jako stane a z toho polena vylezou právě nějaký ty sladkosti nebo nějaký ty dárky, tak potom to poleno vemou a dají ho do krbu, aby své spálil. Proč, kámo? Co to je sakra za tradici? A vlastně ještě jako učit prostě svoje vlastní děti, aby prostě tě nadávali něčemu, nějaký tý daný věci. Prostě WTF? V tom Španělsku ale ještě zůstaneme, protože víte o tom, že ve Španělsku dokonce si na Vánoce lidi kupují malou postavičku, která vlastně má vyhrnutý kalhoty a dělá jako kdyby... No vy víte co, je to fakt hrozně bizarní a jako nechápu, proč sakra někdo vymýšlel nějaký takovýhle figurky. Nicméně, abyste viděli, jaký je význam té figurky, tak je to, že v podstatě tady ta figurka má jako hnojit půdu a zároveň dětem to prej přijde strašně moc vtipný. No já nevím, já bych teda opravdu jako nechtěl mít asi jako doma krásně vystavenou postavičku, která má stažený kalhoty, vystrčený zadek a jakože něco dělá, no to bych fakt jako nechtěl. Hele, jsou to zvyky, jo, jako já fakt jako má fakt čumím, co jsem všechno dneska našel, je to fakt šílený. Na závěr si dáme takovou menší věc, takovou naodlehčenou, taková spíš jako úsměvná věc, než že by to bylo něco jako hroznýho. A to, že na Islandu prej okolo Vánoc, prej obchází jedna taková hezká kočka. A ta kočka prej žere všechny lidi, kteří jsou neobdařený jakoukoliv věcí na sebe. Prostě jakýkoliv oblečení. Prostě kdokoliv, kdo nedostane žádnou věc na sebe, ať už by to byly jenom podělaný ponožky, tak prostě ta kočka ho sežere. Ta pověra se prej udělal jen na popud toho, že v podstatě se tam jakoby nějak zpracovává nějaká ovčí vlna, že jo. A některý farmáři byli úplně extrémně líní, furt neustále, aby jako teda tu vlnu z těch oveček prostě nějak sebrali. No a pak už bylo prostě třeba pozdě, no tak už to prostě nestihli a bylo to v hajzlu. Tak se udělala tahle ta pověra, aby to prostě všichni ty farmáři nějak jakože stihli do nějaký určitý doby, než bude pozdě. Jinak prostě krásně sežere tahle ta kočka, no je to fakt docela dost divný. Takže prej dneska i na Islandu normálně pravidlem, že každý Islanďan musí prostě na Vánoce dostat alespoň jedno oblečení. Hele, já bych to tady lidi ukončil, fakt jako našel jsem hrozný bizarnosti, takže docela dost by mě zajímalo lidi, jaká ta bizarnost, jaká z těch bizarností se vám asi líbila nejvíc. Za mě to bylo asi fakt to poleno, to prase, který prostě má ty 4 nohy. Fakt jako to bych možná mohl potom někdy vyzkoušet, to mi fakt přijde fakt hrozná kravina. Normálně řeknu Makině, aby se starala o polínko, aby hezky potom z toho šly nějaký sladkosti. Bože můj, to je blbo. No nic lidi, doufám, že se vám toto videjko líbilo, pokud jo, hoďte like a my se uvidíme zase ve středu u dalšího videjka. Užijte si Vánoce a zatím čus.